Já jsem ještě unavená, ale nemůžu vůbec spát. A mám strašný hlad. Ale přitom jsme jedli večeři. Ale teď nemůžu jíst, když je noc. Je úplná tma. Možná bych mohla spát ještě tady v mojí kolípce. Ne, to vůbec nejde. Já mám tak strašný hlad, nemůžu vůbec na nic jiného myslet. Že by si dala něco k jídlu? Juliane, spí tak nahlas, jak někdo může takhle chrápat. A co je tohle? Proč tady jsou mamky věci? Julian se s tím určitě zase hrál a dělal, že je mladá dáma. Když si to tak představím, tak to vypadá hrozně srandovně. Když má Julian na sobě ty šaty, já jsem mladá paní. To se teda musím smát. Já jsem mladá dáma. A teď ještě mluví ze spaní. Jo, Juliane, krásná paní seš. Já mám ještě takový hlad. Půjdu dolů a snad tam ještě něco bude. Mamka uklidila všechno pryč. Zrovna dneska, když mám tak strašně velký hlad. To je pitomý. Tady vůbec nic není. Co budu teď dělat? Musíš se o to postarat sama, Emo. Podíváme se, co je v lednici. Ryba, vajíčka. Jak to má někdo jíst? Tady ještě marmeláda. Emo, co děláš? Emo, to jsem já. Juliane, ty jsi mě úplně vyděsil. Chtěla jsem si dát něco na jídlo. Takhle v noci? Přece nemůžeš takhle v noci jíst? Když tě tady nachytá mamka, tak uvidíš. Ale Juliane, já mám hrozný hlad, musím si dát něco na jídlo. Takhle v noci? No a co tady děláš ty, mladá paničko? Co, jaká mladá paničko? No, musíš jít spát, já jsem tvůj velký brácha a ty mě musíš poslechnout. Tak, pojď za mnou. Tak, no nestůj tam a pojď. No, Juliane, ale já mám hrozný hlad, nemůžeš mi nějak pomoct? Vypadám jako nějaký šéf-kuchař. Co je to? Tohle je za zvuky. Kdyby to byly kočky, radši se podívám, co tam je. Emo, mamka jde, rychle, schovej se. Nebo zase řekne, že je to moje chyba. Pojď, rychle, mám nápad. Já bych teda mohla přisát, že jsem to něco slyšela. Simbo? Samíro? No tak ty kočky musí být venku. To se mi asi jenom něco stálo. Emo, pšt. Jo, já jsem potichu. No dobře, tak teď půjdu zpátky do postele. Dobrý, to byl dobrý nápad. Jo, to bylo skvělý, tam nás vůbec neobjevila. Ještě, že v tom bazéně teď není žádná voda. Juliane, já mám strašný hlad, nemůžeš mi udělat něco na jídlo? No, mohl bych ti udělat něco na jídlo. Teď mám teda skvělý nápad. Víš co? Jdi do kuchyně a já ti něco nachystám. Jo, tak já se hrozně těším. Počkám na tebe. Jo, tak já si přivedu jenom pár zvláštních přísad. A co by si říkala na zubní pastu na noční svačinku? Já jí prostě řeknu, že je to omáčka na pizzu a to si určitě dá. No to je teda skvělý, ona tady snad usnula. Emo, stávej. No, tak to taky možná není špatný. Já jí to tady prostě nachystám, kdyby tak věděla, že je tady ještě pizza. To je ze včerejška, ale ještě určitě bude chutnat. Pizza a la Julián, to bude Eva teda pěkně koukat. Emo, stávej! Monstrum je tady! Monster! Co? Kde je? Molly je tady? Ne, já jsem si dělala srandu, ale připravil jsem něco na jídlo. Podívej, to je moje specialita. Co to je? No, to je moje speciální recept. To ale vypadá jako zubní pasta. No,
vypadá úplně podobně, ale ne, prosím tě, neblázni. To není zubní pasta, to je zvláštní omáčka na pizzu, víš? A to mají jenom v Itálii. Prostě nikde jinde to nemají, ale já mám kamaráda z Itálie a ten mi to přivezl. No tak to jsem teda nikdy nejedla, to se teda těším. No a ta omáčka i trochu voní jako zubní pasta, ale pořádně se do toho zakousni. No, ochutnej. No tak, jestli říkáš, že je to taková speciální pizza, tak to musím ochutnat. No, co říkáš, Evo, chutná ti ta pizza? Juliane, to je zubní pasta. já jsem jedla pizzu se zubní pastou, to je hnusný. Tobě to nechutná? Jak jsi mi to mohla uvěřit, Emo? Omáčka, co vypadá jak pasta, ty jsi trdlo. Co tady děláte v noci? Mami, podívej se, co Ema jí. Mami, já jsem měla hrozný hlad a Julián mi dal pizzu se zubní pastou. Cože? Pizzu se zubní pastou, Juliane? Co to má znamenat? No, mami, hrozně srandovní nápad je to. To jsi měla vidět, jak koukala. Nechceš taky ochutnat? Ema si dala pizzu se zubní pastou. Mami, to je úplně nechutný. Ta pasta je slaná a pálí. Taťkova pasta je pěkně nechutná. Takovýhle vtípky a ještě v noci? Juliane, teď zubní pasta se přece nejí.